pánové, jdem na to. Já jsem básník Mr. Péra, verše jsou mou zábavou. Jo, to zas budem dobrý, to budem hodně dobrý. Vítězný pokřik patří mezi nejkrásnější momenty života každého sportovce. V hokejové kabině je navíc důležitým motivačním a stmelujícím prvkem. Tady máme taky Jan Kalašáka. To máme v brance, ale pěknýho fišáka. A tam pevně jak ta skála, i štěstěna se na něj smál. Dirigentem oslav Bílých tigrů je masér a kustod Jiří Jaroš. Verše, které tvoří po každém vyhraném zápase, už by vydali na slušnou sbírku. Pak je tady Laši, který soupeře už předem straší. Tady Tomáš Filipy, kde hodím, šikovnej kluk, ten trefí do víka každej kluk. Do nového roku přejeme všem fanouškům Bílých tigrů, aby měl liberecký hokejový básník dostatek inspirace ke své tvorbě. A pak je tady Vampy, který to nedělal jako tamty, vzal puk těsně před koncem a dalo do branky. A pak je tady taky Petr Jelínek, bojovník pohledání. Ale toho jen tak nikdo neubrání. Tak tady máme branka Radě Ojeviče, ten našel od litvínovský branky klíče. Tady máme taky Petra Nedvěda, který válel vojským Vejnem a Mário Lemiem, tak si kousek jeho slávy taky užij. A pak je tady ta parta bojovníků pod vedením Rosti, a ten nám tady vždycky říká, že pro her bylo dosti. Kdyby chtěl mít někdo nějaký blbý pindy, tak budem lepší než jindy. Tady bych, který zažmem na plný kule. Nejlíbilný. Já jsem básník Mr. Péra z Plováre.